Kapitola 0 až 15a, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. A nyní si budeme prohlížet hodiny. Tak já si je trošku zvětším. Ty jsou maličké. Tak, podíváme se na první ciferní. Na ručičkové hodiny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malá ručička je na 11, velká ukazuje nahoru, na 12, takže je celá hodina, ano, je 11 hodin. A to nám také ukazují digitální hodiny. Takže na digitálních hodinách i na ručičkových je 11 hodin. Podíváme se dál. Co pak to tady je? Velká ručička, Ukazuje nahoru, i malá ručička ukazuje nahoru. Je oběd, jdeme na oběd, je 12 hodin. 12.00 na digitálních hodinách, všichni k obědu. Jdeme dál a tady je to zajímavé. Máme po obědě, a po obědě uběhla jedna hodina, 13 hodin, ale malá ručička ukazuje na jedničku. Tak jak to je? No jednoduše. Když je jedna hodina po obědě, jedna odpoledne, tak je 13 hodin od půlnoci. Čili když se třeba podíváte na televizní program, kde bude, že nějaký pořad začíná ve 13.00, Víte, že tento pořad začíná v jednu hodinu po obědě. Jednu hodinu po obědě. Jedna odpoledne je 13.00. Tak podíváme se dál, zase si to trošku zvětšíme a tady je to podobné. Takže 14.00. To jsou dvě hodiny odpoledne, dvě hodiny po obědě. Takže velká ručička zase nahoru, ale malá ručička ukazuje na dvojku. Na některých hodinách ta 14 tam je ale na moc ne. Takže když bude dvě hodiny odpoledne, je 14.00. No a poslední hodiny, velká ručička nahoru na 12. takže celá hodina a malá ručička na trojku, ale my víme, že to jsou tři hodiny po obědě odpoledne, takže je 15 hodin. Tady to už s těmi hodinami je trošku komplikovanější. Takže si dejte pozor, je, jestli se na hodiny koukáte ve tři hodiny v noci a kolem vás je úplná tma, anebo jestli se díváte na hodiny ve tři hodiny odpoledne, jdete třeba ze družiny a je 15.00.